oblíkl jsem se prostě do kostýmu takový jako vesnický, takový Pepa Vyskoč ze Švejka, takový idiot. A rádiovku jsem si vzal, vycpal jsem si tváře, tady jsem si vzal husu, vlastně takový tlustý brejle mi dali. A pomalu jsem se vplížil prostě mezi ty lidi, co seděli kolem toho ohně a sedl jsem si vedle Jirky Lábuse. Jo. A ani on, což pro mě bylo jako vítězství obrovský, ani on mě nepoznal, nikdo mě nepoznal, jenom ty kostýmerky, který se jenom děsili a furt mě nabádali, ať rychle jdu pryč a to, ať to nepozná Hynek, Bočán, nebo že bude průser prostě, no. No a já jsem seděl vedle toho Jirky celou dobu a furt se někdo šťouchal. Tak co, Buraku, jaký to je? A on tak jako schovývavě, jo, dobrý, a furt se tak jako ode mě odtahoval. No to byly pro mě, jak my říkáme, to byly žně prostě. Já jsem si to tak užíval, jako jo. Pokračování tohoto příběhu z natáčení z divočelé země a hodiny dalších nesestříhaných rozhovorů najdete na herohero.co/návraty.